Bude to rok od našeho posledního rozhovoru. Co nejzásadnějšího se z pohledu matematika a datového analytika za tu dobu ukázalo v datech o covidu a očkování proti němu? Dobrý den, děkuji za opětovné pozvání, rád s váma mluvím. Možná to nejzajímavější, co se pro mě stalo za ten poslední rok, je, jak nedostupná jsou data. Já jsem očekával, že před rokem jsme si povídali, co všechno není jasný, a očekával jsem, že během toho roku, když teda je to tak důležitý problém, takže se objeví datové sady, ze kterých bude možno udělat poměrně jasný úsudek, jako jak to teda je, co je pravda, co pravda není. Že? Velmi překvapivě, mnoho důležitých datových sad není dostupných ani u nás, ani v zahraničí. Já se třeba tahám se Všeobecnou zdravotní pojišťovnou poměrně dlouho o jako podrobnou datovou sadu, kde bychom rádi anonymizovaný samozřejmě seznam pojištěnců, pochopitelně nechceme žádné identifikační údaje. Já bych chtěl věk, pohlaví, datum očkování, datum úmrtí. Takhle jednoduchou datovou sadu. Není. Několikrát tahle datová sada byla odmítnuta, že nám několikrát odmítli nám ji poskytnout. Doteď nemáme, pokud vím, nemá ji nikdo ani v zahraničí. Z takovéhle datové sady by bylo poměrně jednoduché odpovědět na spoustu palčivých otázek, které nás trápí za poslední rok. Takže to je první věc, která mě překvapuje. Druhá věc, která mě překvapuje, jak velká nejistota panuje ohledně účinnosti vakcín. Účinnost vakcín se stanovuje standardně prospektivní randomizovanou studií. To je skvělá metoda, ta randomizace, zejména, že některým lidem dáte vakcínu, některým lidem dáte placebo a neví se, kdo je kdo, neví to ani ti lidi, neví to ani ti lékaři. Tak to je skvělá metoda, jak potenciální bájesy nebo vychýlení v těch datech, jak je smazat, že? Jak udržet všechno, co nevíte, že máte kontrolovat, tak se vám tou náhodností samosprávně rozdělí doleva doprava. Že? Tímto způsobem byly udělány prospektivně randomizované studie, když se schvalovaly ty vakcíny. To znamená, o krátkodobé účinnosti proti wuhanskému viru jsme něco věděli u těch vakcín. Ale minimálně od nástupu delta varianty my nevíme, jaká je účinnost. Ta účinnost jak proti získání nákazy, to znamená proti onemocnění, tak proti hospitalizaci, tak proti těžkému průběhu, tak proti úmrtí, může být jakákoliv. Ona může být kladná, může být záporná, může být nulová. A my to nevíme, protože už žádné prospektivní studie neděláme a ve skutečnosti všechno evaluujeme z retrospektivních dat. Prostě observujeme, díváme se na tu populaci, díváme se, kdo je očkován, díváme se, kdo je neočkován a díváme se, jaký jsou outcomy v těchto dvou skupinách. Jenže to je strašně jako složitý udělat z tohohle nějaký úsudek, který by něco říkal. Jo? Já jsem onehdá napsal na Smíš článek z posledních dat, které nám zdravotní pojišťovna poskytla, Všeobecná, kde jsme zjistili, že velmi překvapivou věc, že v létě, v roce 2021, když tady téměř žádný covid nebyl, bylo tak jako jedno covidové úmrtí za den, což když vezmete, že umírá asi 300 lidí denně, tak jedno covidové úmrtí za den je prostě zanedbatelná věc. A v tenhle čas, v létě 2021, celková úmrtnost očkovaných byla asi poloviční oproti celkové úmrtnosti neočkovaných. Jo, ještě jednou, prostě v době, kdy tady není covid, tak neočkovaní umírají asi dvakrát tolik, co očkovaní. Proč? To jako ta vakcína chrání i proti všemu ostatnímu? To asi ne, takže zjevně je to tak, že ta kohorta těch neočkovaných a ta kohorta těch očkovaných se velmi výrazně liší. Ve všem možným, včetně úmrtnosti. Že? A teďka víte tady tohle, že? Víte, že ty kohorty jsou tak strašlivě odlišný a z toho chcete potom dělat nějaký úsudek o účinnosti těch vakcín. To prakticky nejde. Takže další velké překvapení pro mě je, že od nástupu delta vlny nevíme nic o účinnosti vakcín a přesto furt tlačíme další a další dávky. Že? No tak oni, když lidi jsou docela rozumní, jak vidíte, tak ta ochota lidí nechat se očkovat 3., 4., 5., 6. To se ještě neřeklo, že o tý pátý, tak dobře, tak ta ochota lidí nechat se očkovat jako klesá, ale mě to jako překvapuje, že máme takhle obrovskou nejistotu v účinnosti vakcín. A ještě větší nejistotu máme v nežádoucích účincích vakcín. To je možná v současné době asi nejostřejší debata nebo nejvíc horká debata. V čem spočívá ta nejistota ohledně nežádoucích účinků vakcín? Když se podíváte do standardních farmakovigilančních systémů, to jsou systémy, kam se hlásí jakékoliv... v češtině je problém s tou terminologií. Angličtina zná adverse event and adverse effect. Adverse event je nežádoucí událost. Jste očkován a něco nežádoucího se stane. Adverse event v sobě samozřejmě neobsahuje žádnou kauzalitu.
Po očkování se stalo něco, co se stát nemělo. Nahlásím to do farmakovigilančního systému a ten systém je právě od toho, aby se tím potom někdo prohrabal a zkusil zjistit, jestli tam je kauzalita nebo není. V češtině se to překládá nešťastně adverse event, jakožto podezření na nežádoucí účinek. Jo? Je to nešťastná terminologie, takže polovina zmatení té debaty v českém prostředí je v tom, že někdo říká nežádoucí účinek a myslí podezření na nežádoucí účinek, takže potom se píšou nějaký texty a SÚKL píše, že nic z toho není pravda, protože to nejsou nežádoucí účinky, ale podezření na nežádoucí účinky. Ale ať se na to díváte, jak se na to díváte, tak třeba ta americká farmakovigilanční databáze VAERS, psáno, ta už v únoru v roku 2021 obsahovala alarmující počet nahlášených nežádoucích účinků. Jako skutečně alarmující, jenom když se omezíte na území Spojených států amerických, tak jako v typickém roce je nahlášeno asi 500 úmrtí po vakcíně. Není tam prokázaná kauzální souvislost. Prostě někdo nahlásil úmrtí, typický lékař, že jo, úmrtí po vakcíně. Tohle číslo v roce 2021 vyskočilo asi na 20 tisíc. Z čísla 500 na číslo 20 tisíc. Ten nárůst byl zřejmý už na začátku roku a mě teda jako fascinovalo, jak dlouho se tady o tomhle jako povinně nemluvilo, jo? Jak se objevovaly různý pseudovysvětlení, jakože se změnil reporting pattern, jo? To znamená, změnila se ochota lidí ty nežádoucí účinky hlásit. No tak zajímavý je, že třeba u nežádoucích účinků chřipkových vakcín je to úplně rovný, tam se jako ochota nezměnila, jo. Takže tohle vysvětlení moc, jako je to možný, jo, ale je to velmi nepravděpodobný. Pravděpodobnější je, že to, na co se díváme, je signál. Takže třetí překvapivá věc pro mě je, že v té debatě o nežádoucích účincích vakcín na jedné straně slyšíte odborníky, u nás se říká, že SÚKL eviduje asi 270 úmrtí po vakcíně, než to přestal zveřejňovat. Jestli jste si všimli, tak SÚKL někdy v květnu, v červnu tahle čísla přestal zveřejňovat. Zajímavý. Tak do té doby evidoval, když jsme se dělali naposledy, tam bylo asi 270 úmrtí po vakcíně a někde se objevil nějaký rozbor našich vakcinačních rozleckávačů, kteří říkali, že možná tak jedno, dvě budou mít nějakou souvislost jako s vakcínou. No. Na druhé straně lidi, kteří se zabývají jako mírou podhlášenosti, tak vám řeknou, a SÚKL sám to měl zveřejněno na svých webových stránkách před epidemií, že typicky je nahlášeno, ty čísla se liší, ale řekněme do 10% jako rozhodně. Všichni se shodují na tom, že do 10% nežádoucích účinků je nahlášeno. No. Takže kdybyste zase vzal to číslo, které je tam nahlášeno, a měl ho násobit 10, tak máme v podstatě přes 3 řády roztaženou nejistotu už jenom ohledně úmrtí po vakcíně. Tak jako je úmrtí po vakcíně jedno, anebo jich 1000. Všechno je možný, jo? To jsou 3 řády nejistoty. A na západě od nás je to stejný. To je fascinující, ne? To je jedna z nejdůležitějších otázek jako současné doby, je 21. století, století dat, a my máme přes 3 řády nataženou nejistotu ohledně nežádoucích účinků vakcín. Zpočátku umírali více lidé neočkovaní, ale už pár měsíců po počátku vakcinační kampaně se počty obrátily v neprospěch očkovaných. Ukazují to například data britského statistického úřadu i data z ÚZIS. Souvisí to nějak s tím, co obsahují a jak fungují vakcíny proti covidu? To je výborný pozorování, strašně zajímavá otázka. Myslím, že to všechny překvapilo tady tohle. Je mnoho možných vysvětlení. Vracím se zpátky k tomu článku, který jsme kdysi vyhodili na tu stránku Smíš. Jmenuje se to Úmrtí dle očkovacího statutu, data zdravotních pojišťoven, kde jsme už poměrně dávno učinili to pozorování, které jsem komentoval před chvílí, že v době, kdy není covid, je míra celková míra úmrtnosti. Jo? Teď se nebavím o úmrtí na covid a úmrtí jiná, protože to je prostě notoricky těžký odlišit, co je správně vykázáno, co není správně vykázáno, ale čísla, o kterých nepanují žádné pochybnosti, jsou celková úmrtí. Jsem přesvědčen o tom, že čísla celkových úmrtí v západní Evropě a u nás jsou prostě správně. Jo? Takže když se podíváme na celková úmrtí, tak je fascinující, že v době, kdy není covid, tak celková úmrtí neočkovaných jsou asi dvojnásobná. Samozřejmě je to podle věku, je to zaostřeno na věk, je to uděláno po jednotlivých věkových kohortách, jinak by to vůbec nedávalo smysl. Ale uděláno po jednotlivých věkových kohortách, v těch věkových kohortách, kde je těch úmrtí hodně, to znamená 40
až 50, 50 až 60, 60, 70 a tak dál, tak v každé této věkové kohortě je strašně zajímavý efekt, že úmrtí neočkovaných jsou asi dvojnásobná než úmrtí očkovaných. V době, kdy není covid, to znamená necovidová úmrtí, jo, tak když máte takovouhle baseline a teď přijde covid, jo, tak samozřejmě, kdyby ta vakcína měla nulovou účinnost, tak by to pokračovalo takto dál. A ono to víceméně takto dál pokračovalo. Jo. Ta disparita mezi úmrtím očkovaných a neočkovaných se nijak zásadně nezměnila ani potom během toho covidu. Jo. Takže jedna věc je, že už když se na tyhle čísla díváte a ptáte se úmrtí očkovaných, úmrtí neočkovaných, tak je to zatíženo touhle v zásadě nevysvětlenou disparitou mezi tou baseline. Ta baseline je prostě jinde. Jo. To je první věc, kterou je potřeba říct. Druhá věc, standardní vysvětlení té klesající účinnosti vakcín je, že prostě ty protilátky, které to vyprodukuje, postupem času klesají. Že jo? To je asi pravda, na to je pár studií, které tady tyhle protilátky jako měří a to, jako takhle to funguje, ten imunitní systém, takže to bych očekával, že je pravda. Samozřejmě přichází to, že nastupují další varianty. Že jo? Nezapomeňte, že stále očkujeme variantou proti wuhanské, teda vakcínou proti wuhanskému viru. Jo? Mezi tím už máme kolikátou, pátou nebo šestou. A samozřejmě ten virus mutuje všude možně, nejenom v tom spike proteinu. Ku podivu svěňa chytře mutuje jako hodně v tom spike proteinu. Že jo? A ta vakcína, protože jako říká vašim buňkám, aby produkovali protilátky proti spike proteinu, zatímco když onemocníte a máte v těle celý virus, tak ten imunitní systém si ho nějak ošahá celý a vyprodukuje mnohem širší spektrum jako obranných mechanismů. Že jo? Ta vakcína jede jenom po tom spike proteinu. A zrovna Omikron ten spike protein má zmutovaný jako hodně. Takže vůbec není divu, že s nástupem dalších a dalších variant toho viru ta účinnost té vakcíny prostě klesá. Co je zajímavé, je, že když se podíváte na účinnost vakcíny spočítanou z průběžných dat, z těch průběžných observačních dat, o kterých jsem před chvilku říkal, jakože fakt jako pozor, jo, na kvantifikaci účinnosti vakcíny, tak jaksi kouzlem nechtěného, účinnost vakcíny vůči nákaze je už několik měsíců záporná. To jsme si jako nemysleli, no to teda se přiznám, že mě nenapadlo, že to může klesnout do záporu, ta účinnost, jo. Ale vždycky, když člověk plánuje, tak se pánbu směje, že? Takže účinnost proti nákaze z průběžných observačních dat v České republice už je několik měsíců záporná. Účinnost, ale jako pozor, účinnost prodělání covidu proti nové nákaze, ta je kladná. Ta se drží ve vysokých kladných číslech. Účinnost vůči nákaze vakcíny je záporná, účinnost vakcíny vůči hospitalizaci je záporná a účinnost vakcíny proti úmrtí teď někdy šplhá k nule. To je fascinující. To je fascinující a v zásadě nejdůležitější otázka je, jestli je tohle statistický artefakt daný tím, že tu účinnost počítám z observačních dat, které mají ty obrovské disparity, o kterých jsem mluvil, anebo jestli je to reálný biologický efekt, že ta vakcína nějakým způsobem způsobuje, že jste vůči té infekci náchylnější. Oboje je možný, považuji to za jako otázku, která nutně potřebuje jako odpověď, aby tu odpověď nemáme. Ministerstvo zdravotnictví a další stále tvrdí, že očkování je nejlepší ochranou před těžkým průběhem, hospitalizací a úmrtím na covid. Prochází tu někomu lež v přímém přenosu? No a byla by první. Jako ano, je to lež, samozřejmě, ale těch lží, které ministerstvo vypustilo za poslední dva roky, těch je tolik, že už je asi nikdo ani nepočítá a už je v podstatě tomu ministrovi ani nikdo nepřipomíná. Že jo? Teď já si pamatuju, že tento ministr Válek tady chodil před, já nevím, jak je to dlouho, pár měsíců a říkal, covid je stále nebezpečná nemoc, na covid pořád umírají lidé, jsou to bez výjimky lidé neočkovaní. To je citát, který si pamatuju, že jsem ho kam si psal. Jsou to bez výjimky lidé neočkovaní. Tak to říká ministr, který vede ministerstvo, jehož součástí je ÚZIS, který má na svém webu prostě rozdělení těch úmrtí na očkované a neočkované. Jo? Takže když se dá lhát jako v přímém přenosu do televizních kamer jako takto, bez důsledků, tak se dá lhát asi úplně jakkoliv. Takže tohle je zrovna jedna ze lží, která, ano, je to prostě jedna ze lží. No. Kouzlem nechtěného zase ministerstvo dlouho udržovalo stránku webovou, která se jmenovala Dezinformace a lži, nebo to je tak nějak, nevím, jak to nějak něco jako dezinformace o covidu, že jo. A vyselo to tam dlouho a jak to tak je s tím covidem, že
to, co se označovalo za dezinformaci, se potom ukázalo jako pravda, že jo? Jak jsi říkal ten vtip u nás, jaký je rozdíl mezi dezinformací a pravdou, že jo? Asi tak půl roku, tak přesně takhle se to stalo, že nakonec to tam viselo ještě v lednu letošního roku, tam visela tato stránka a v zásadě všechno, co tam bylo označené za dezinformace, už mezi tím byla pravda, že jo? My jsme si z toho potom dělali srandu na Smíši, máme tam článek, který se jmenuje Kdo je tady dezinformátor, a pak to teda zmizelo, ta stránka, jo? Tak možná přeceňujeme náš vliv, ale zmizelo to potom, jo? Takže už jsme zvyklí, jako jasně, tohle je jedna z mnoha lží. Jak je to s prokazováním nežádoucích účinků po očkování proti covidu? Víme, že na SÚKL lékaři i pacienti hlásí jen malé procento případů. Mohou nám tedy pomoci nějaká data, ze kterých bychom dokázali poznat, jak rozsáhlý ten problém s nežádoucími účinky je? No, znovu říkám, že podle mě je tohle momentálně nejžhavější debata ohledně koronaviru. A znovu předesílám, že začala tím nešťastným zmatením pojmu nežádoucí účinek, podezření na nežádoucí účinek. Jo? Takže já to, když mám tu možnost to uvést na pravou míru, tak to udělám hned, protože si pamatuju, jak byla ta pamatujete se na debatu ohledně IFR, CFR, Infection Fatality Rate, Case Fatality Rate. Půl roku jsme se tady hádali, než někoho napadlo, že máme stejné slovo pro dvě různé, že jo, jako veličiny. Takže bychom skutečně měli jako rozlišovat adverse event, což je podezření na nežádoucí účinek, neboli cokoliv ošklivého se vám stane po vakcinaci. A adverse effect, což je nežádoucí účinek, v češtině by se to asi mělo překládat jako prokázaný nežádoucí účinek. V případě těchto vakcín by se všechna podezření na nežádoucí účinky měla hlásit do farmakovigilančního systému, což u nás je SÚKL, v Americe VERS, v Británii jsou to ty žluté karty a tak dále a tak dále. A na tom by měli sedět statistici experti, kteří by se měli dívat, jako jestli je tam teda nějaký signál kauzality nebo není. Že jo? I přesto, že to takhle je, tak se všichni shodují na tom, tak jak říkáte, že většina podezření na nežádoucí účinky ohlášena není. Jestli je ohlášeno 1%, 5% nebo 10%, se můžeme hádat, ale myslím, že přes 10% si nikdo nemyslí, že je ohlášeno. Takže tohle je stav, co se týče jako definice pojmů a té hlášenosti. Takže když jako my neustále opakujeme, podívejte se do těch farmakovigilančních systémů, je tam nesmírný množství nežádoucích účinků nahlášených. A odpověď na to zní, no ale tam není prokázaná kauzalita. No jasně, že není. To je smysl farmakovigilančních systémů. Ohlásit nežádoucí events, neboli podezření, aby se mohla hledat kauzalita. Jak jsem říkal, ty čísla jsou alarmující všude, jsou alarmující v západní Evropě, v Americe, v Austrálii, na Novém Zélandu, v České republice. Kam se podíváte, tam jsou alarmující asi tak stejně, což je další docela dobrý důvod se domnívat, že je to reálný signál a ne nějaký artefakt, protože s Novýma Zélanděnama jsme asi dosti odlišní, ale pokud hlásíme podobné proporce, to je jako jedna věc. Druhá věc je, že jak jsou očkovaní všichni, tak prostě každý zná někoho, kdo měl problémy po první dávce, po druhé dávce. To nejde jako, jo, tu realitu nemůžete, není takový koberec, pod který by se tahle realita dala zamíst. Každý někoho zná, kdo je postižený vakcínou, že jo? Takže tvrdit, že nežádoucí účinky jsou tak vzácné, že to v podstatě nehraje žádnou roli, to je tak do očí bijící nesmysl, že tomu prostě nevěří vůbec nikdo. Že? No ale ještě se ptáte, jako, jaký data bychom potřebovali, abychom se v tom mohli jako lépe vyznat. No tak jednak ty data z těch hlášení, že? Ale těch je poměrně málo, ale jak ÚZIS, tak zdravotní pojišťovny mají data o všech pojištěncích. Oni o vás vědí všechno, že jo? Jako vědí, kdo jste, kde jste, věk, pohlaví, hlavní diagnózy, vedlejší diagnózy, s čím se léčíte, kolik to stálo, jaký berete léky, kdy jste byl očkovaný, čím jste byl očkovaný, jakou šarží vakcíny to bylo, kdy jste byl hospitalizovaný, proč jste byl hospitalizovaný, kdy jste umřel, proč jste umřel. Vědí všechno. Jak to, že to nevíme? Jak to, že tyhle data nejsou, jako rozumím tomu, GDPR, citlivá data, zdravotní data, jasně, ale přece není takový problém s této kompletní databáze, kterou třeba jako má jak ÚZIS, tak zdravotní pojišťovna. ÚZIS má trochu problém s těma celkovýma úmrtíma. ÚZIS neumí dobře párovat celková úmrtí, úmrtí, která nejsou covidová. Jo? A jak víme, tak to covid, ne covid úmrtí je trochu ošajstlich. Ale když tyhle data existují ve všech vyspělých zemích, jak to, že nejsou k dispozici na analýzu? To je strašně zajímavé, to nechápu. Ve zmíněných datech britského statistického úřadu je zajímavá skupina. Zemřel s jednou dávkou.
zemřel se dvěma dávkami. Tedy lidé, kteří se nechali očkovat proti covidu, ale zemřeli dříve, než šli na další dávku. Je tam souvislost mezi očkováním a úmrtím? Britové ty vakcinační škatulky dělají tak, že rozlišují první dávka, druhá dávka, třetí dávka. A u každé dávky rozlišují, ten člověk je méně než 3 týdny od první dávky a více než 3 týdny od první dávky. A u druhé taky a u třetí taky, jo, těch 21 dnů tam je. A teď to, co z toho trčí z těch britských dat, jsou úmrtí lidí, kteří jsou více než 3 týdny po první dávce a více než 3 týdny po druhé dávce. Jo, když si jako takhle pustíte ten film, my to máme na smíši udělaný, že jo, máme vizualizovaný ty britský data, myslím, že to se to jmenuje rozjímání nad britskými daty, tam si můžete pustit takhle po měsících ten film a dívat se na ty bar grafy, jak vám rostou a klesají ty sloupečky a skutečně jako první, co vás praští do očí, je, jak velmi rychle vyrostou ty sloupečky, celková mortalita lidí, kteří jsou více jak 3 týdny po první dávce a hned 2 měsíce na to vyroste celková mortalita lidí, kteří jsou více jak 3 týdny po druhé dávce, že jo. Je to zajímavý, pravděpodobně se opět jedná o efekt, statisticky tomu říkají selection bias, že ta skupina je jiná než ostatní skupiny. Já si to vysvětluju tak, že pokud jste očkován první dávkou a pak se vám udělá blbě, ať už se vám udělá blbě kvůli té vakcíně, nebo se vám prostě udělá blbě, tak si řeknete, aha, to je asi z té vakcíny, tak já nepůjdu na další dávku. Takže v té kategorii více jak 3 týdny po první dávce zůstanou lidi, jejich zdravotní stav je prostě nějaký špatný. Jako buď to jsou na tom tak blbě, že už si nikdo netroufne je očkovat, nebo jsou na tom blbě, že říkají, já další dávku nechci, že jo. A tak je docela jasný, že mají jako vyšší mortalitu, jo. Takže to je zase jako selection bias. Rozhodně to není to důkaz vakcinační mortality, jo. Spíš je to evidence toho, že dělat jakékoliv úsudky na základě observačních dat je strašně ošajstný. Je to strašně těžký. S kolegy ze Smíš poukazujete na zjevné nepravdy v argumentaci ministerstva zdravotnictví a různých odborníků, kteří se urputně drží své pravdy. Jaké to je stát s fakty a daty proti výmyslům a dezinterpretacím? Nejste z toho po těch dlouhých měsících už unavení? Tak jak kdo, že jo, to je jak od natury, tak Smíš je taky ne příliš široká organizace, ale každý ve Smíši jsme jiný. Někteří z toho unavení jsou, někteří nejsou. Mě to v zásadě docela baví. Já to považuji takovou detektivku, že jo? V těch datech je detektivka, v těch datech je napsaný příběh. A tak, jak prostě čtete detektivku a těšíte se, že jo? Jako až to pochopíte celý. No tak já čtu tu detektivku a těším se, až to celý pochopím. V zásadě, to je takový, jako proto to dělám, jo? To mě baví. To patro kolem toho, jestli na mě za to někdo řve nebo neřve, mě to vlastně jako dost jedno, jo, abych se přiznal. Možná zase je to od natury, jo. Asi bych to dělal, i kdyby mě za to chválili, asi bych to dělal, i kdyby mě za to nadávali, takže já to zase nepovažuji za až tak důležitý aspekt, co se týče té vnitřní motivace. Ale jinak to teda považuji za naprosto fascinující společenský jev, kdy Já jsem si myslel, že nejzajímavější věc, kterou v životě zažiju, byla ta listopadová revoluce. Jsem byl malý ještě, jo, ale jako tu atmosféru si pamatuju. Já jsem si říkal, že asi nic zajímavějšího jako nezažiju, tak to byl omyl. To byl omyl, protože teď žijeme v období jako globální ztráty soudnosti. To se nedá nazvat jinak než jako ne úplně globální, ono se to týká západní civilizace, jo. Papuáncům je to asi jedno, ale prostě ta západní civilizace skutečně žije v období globální ztráty soudnosti, která je fascinující a je v jistým smyslu jako nevysvětlitelná, jo. Mě docela baví uvažovat, jak budeme psát ty knížky z toho dějepisu, jako jak budeme dalším generacím vysvětlovat, jako co jsme to jako tady dělali a proč. Jo? Ale třeba mi přijde, že je skvělý to pozorovat, protože když to člověk pozoruje, tak možná lépe rozumí tomu, jak těžký je třeba rozumět předválečnému Německu. Jo? My si později, že ty dějiny se potom nějak vyvinou a my si pak napíšeme takový ty knížky, kam dopíšeme ty racionální vysvětlení, tak aby to jako ex post dávalo smysl. Ale ono to jako fakt nedává žádný smysl. Jo? Když potom pamětník si to čte a říká si, ale tak to nebylo. Jako, to nemělo tento racionální důvod. Jo? Takže mi to přijde fascinující. Přijde mi fascinující v přímém přenosu sledovat globální ztrátu soudnosti. Máte jako datový analytik nějaký graf kolerace mezi tím, kolik vakcín se stát zavázal odebrat
a jak moc jsou představitelé státu ochotni lhát lidem o jejich účinnosti? To je dobrý. No já nevím, tak já to budu pozitivně. Já myslím, že jde o to ty vakcíny zaplatit, ne? Optimistická představa je, že ty vakcíny už jsou zaplaceny, takže jestli to nalejou do kanálu, nebo jestli budou trvat na tom, že to do nás napíchají, to už není tak důležité. Zaplacený už to je. Vědec stojící mimo oficiální covidistickou linii byl ještě přednedávno politiky a novináři dehonestován a nálepkován. V lepším případě jako dezinformátor. Zlepšilo se to teď, když jsou díry v covidistickém zřízení viditelnější? Nebo je to stejné, či dokonce horší? Těžko se to hodnotí jako jedním slovem. Některé aspekty se zhoršily, některé bych řekl, že zůstaly stejné, některé se zlepšily. Co se zhoršilo, je, že stát se lépe připravil na tu perzekuci. Jo? Jestli se pamatujete to, co vymýšleli jako loni, tak se nakonec ukázalo, že to bylo všechno nelegální. Že jo? Všechno jim to soudy nakonec naházeny na hlavu. Těch opatření, které jsou zrušeny soudem, už jsou desítky, jo? Ex post. Samozřejmě ono to nemělo žádný dopad, protože že jo, oni to vždycky vyhlásili, soud to za 14 dní zrušil, jenomže mezi tím zase napsali něco jiného. Ale pořád člověk měl ještě nějaké zdání, že ty korekční mechanismy právního státu fungují. No tak mezi tím se napsali pandemický zákon, který pokud aktivují, a on je napsaný tak, že lze aktivovat v případě, že hrozí nějaké riziko, a ono kdy nehrozí nějaké riziko, že? Takže teď mají jednak napsaný ten pandemický zákon, který může být jako dost, jeho aplikace může být, pro ty soudy bude, nebo pro občany bude mnohem těžší se dovolat spravedlnosti proti pandemickému zákonu. To je jedna věc. Druhá věc, že se mezi tím přidal ukrajinský konflikt a jaksi establishmentu se velmi hodilo antivaxery v uvozovkách, to jsme my, že antivaxeři, jako, že jo, my to o sobě netvrdíme, oni to o nás tvrdí, tak antivaxery hodit do jednoho pytle s ruskými troly. Že jo. A tam přituhuje, teda na tomto poli přituhuje, jako, jestli jste si všimli, tak třeba Jakub Netík, byl onehdá obžalován skutečně, takže stát prostě používá svůj represivní trestní aparát k obžalobě Jakuba Netíka mimo jiné za věci, které říká o vakcínách, takže to se jako nedělo před rokem a už se to děje. Zase jako na druhé straně ta hra z těch lží za ty poslední dva roky je tak vysoká a tak děravá, že jako těch lidí, kteří už si z toho tak trošku dělají srandu, prostě přibývá a ono to jako nejde úplně udržet. Jo? A možná poslední komentář k tomu, občas to komentuju, tak když mluvím se studentama, že jo, studenti, kteří nepamatují komunisty, nepamatují listopad, jo, tak jim říkám, hele, užijte si to, to je, jako máte před sebou totalitu light, jo, to je totalita, která nemá nervy na to lidi věšet a zavídat do kriminálu a vyhazovat z práce, ale přesto je to, jako přesto to má ty totalitní rysy, takže si to nacvičte, tady můžete bojovat proti totalitě light, kde, jo, jako odpor proti nacistům, odpor proti komunistům, to bylo jiný kafe, tam šlo o život, jo, tady v zásadě nejde o nic, jako ty postiž, já nevím, tak mě třeba ještě ani z ty práce nevyhodili, že mám za ty dva roky. Takže je to taková totalita light, ale stejně by člověk prostě měl vnímat, že je to jako významný pokus o omezení svobody a navíc úplně jako nesmyslnou kauzou. Že? Zdá se z různých náznaků, že nejtvrdší covidismus trochu povoluje a tu a tam se i do hlavního proudu dostanou rozumné názory a fakta. Když použijeme historickou zkušenost, je možné, že je to jakési medicínsko-vědecké jaro 1968 a že brzy přijedou argumentační tanky? Já myslím, že ne. Ono to u nás funguje trošku tak, že my vždycky začínáme blbnout. To blbnutí začne v Americe, že jo? Tam to pak to přijde do Británie, oni jak si rozumějí, tak tam je to vždycky brzo. A potom z té Británie se to tak nějak jako přeleje sem, jo? A já v Americe vidím skutečně to jaro, jo? A ty tanky moc nevidím, protože tak všichni si Fauci oznámil rezignaci, jo? Tak to bych řekl, že to se ex post bude interpretovat jako tečka za tou
jako za tím obdobím toho běsnění. Jo? Anthony Fauci, velký Anthony Fauci, I am the science, Anthony Fauci, oznámil rezignaci. To je první otočka. CDC, to americké ministerstvo zdravotnictví, ze kterého Evropa a my bezhlavě opisovala ty opatření, tak to provedlo poměrně velkou otočku, docela zásadní sebekritiku. Jako Rochelle Walensky nepoužila slovo fail, ale řekla něco v tom smyslu, že CDC nedostálo očekáváním, které americká veřejnost měla. To je dost drsná sebekritika, jo. V těch guidelines, který mají CDC na webu a kterýma se řídí prostě celý svět, že jo, postupně mizí věci, jo. Ještě před měsícem tam byl vaccine fact, že vakcína zůstává ve svalu a nešíří se nikam jinam do těla. A je to pryč. A tak, jo. Takže postupně jako mizej věci a myslím si, že když si za měsíc, za dva jako přečtete stránku CDC, tak bude natolik podobná té Great Barrington Declaration, že vlastně můžeme říct, že jsme v bodě nula, jako ztráta soudnosti končí, vracíme se jako do normálních dob. A ono to přijde do té Británie, všimněte si, že oba kandidáti na britského premiéra, momentálně tedy kandidátka a kandidát, se jako bijou v prsa, kdo byl víc proti lockdownu, jo? Už se předhánějí, jako kdo s tím víc nesouhlasil. Ono to přijde i sem, takže já si myslím, že jsme v období jara a argumentační tanky neočekávám. Co se ovšem může stát, že za chvilku budeme mít takový problémy, že na nějaký covid se nikdo vůbec nespomene. Doktor Čížek v nedávném rozhovoru uvedl, že evidence based medicine je trojúhelník, který s covidem přišel o dva vrcholy. Zkušenost lékaře a přáním pacienta. V jakém stavu je podle vás třetí vrchol, tedy výzkum a klinické studie? To mě trápí velice, protože podle mě lékařský výzkum je v troskách. Ono to není tak, že by covid zničil biomedicínský výzkum. Ono je to spíš tak, že ta stavba biomedicínského výzkumu byla strouchnivělá už předtím a covid byl takový to poslední cvrknutí. Já, než se ze mě stal dezinformátor a šiřitel fake news během covidu, tak minulých 10 let jsem objížděl jako české akademické luhy a háje s přednáškou o tom, jak ničíme vědu a výzkum, jak špatný incentivy a špatná statistika likviduje vědu a výzkum a měl jsem přednášku jako plnou příkladů toho, co všechno ve vědě a výzkumu je špatně, jak máme špatný statistický metody, děláme špatný úsudky, jak ty pohnutky, kvůli kterým píšeme do těch článků, to, co píšeme, jsou leckdy nekompatibilní s hledáním pravdy a tak dál. A ten covid to jenom odhalil prostě v celé své kráse. Jo. Takže bohužel je to tak, že jako věda a výzkum funguje docela dobře, dokud je společensky irrelevantní. Dokud bádáme o nesmrtelnosti chrousta, tak je to v pohodě a klidně se dá říkat i pravda a nikomu to nějak zvlášť nevadí. Jo. Ale v momentě, kdy se předmět vědeckého zájmu ocitne v centru politické pozornosti, tak jako ta rychlost, se kterou se to hledání pravdy vytratí, je teda jako fascinující. Dva největší příklady jsou klimatická krize a covid. Jo. Ale to je problém, který urgentně musíme řešit. Tahle civilizace je založená na technologiích a inovacích. Že? To je prostě na tom my žijeme. Ty technologie a inovace vznikají z toho, že my rozumíme tomu, jak a proč funguje příroda. Že? A na základě toho ty technologie vyrábíme a vymýšlíme. A jestli to jako zkazíme, jestli zkazíme ten stroj na vědu a výzkum, který umožňuje, že té přírodě rozumíme, tak už žádný technologie inovace nebudou a nebude tahle technologická civilizace. Jo? Takže to je problém, který mě trápí velice. A pevně doufám, že ten covid bude potom zpětně vnímán jako jakýsi fázový přechod, od kterého jsme trošku šli do sebe a řekli jsme si, aha, tak my jsme zkazili vědu a výzkum a musíme ji opravit. Musíme odsouvat zpátky pár desítek let a navázat na to, jak jsme to dělali správně předtím a začít to zase dělat správně. To bude práce, ale pokud byl covid tou poslední kapkou, která způsobila, že se této práci budeme věnovat, tak zaplať pánbůh za to. Co je pro vás ta nejlepší zpráva nebo událost, která se za poslední rok objevila a reálně nás posunula dál od covidového marazmu? Rezignace pana Anthony, I am the science, Fauciho.
Thank you.